Ahoj, já jsem Jiraj Navrátil a toto je pořád Recykluj objev. V každém díle téhle reality show dáváme společně já a vy výzvy českým hudebním objevům. Navíc hlasujete o tom, které kapely vystoupí na Red Stage na největších čistých festivalech. Protože cesta na festiáky není jednoduchá, musí se kapely recyklovat a zvládnout dnešní dvě výzvy. Taky dnes můžete vybírat výzvy, hlasovat a vyhrávat vstupenky na letní festivaly. V posledních třech dílech jsem tady měl jen samé mužské interprety. Dneska se to mělo změnit a měla přijet kapela se zpěvačkou v čele. Ta kapela se jmenuje Flashboy. Zarkucí? Ahoj. Čau. Co se stalo vaší zpěvačce? Je na malinách. Je na malinách, miluje lesy. Ano. Tak to je skvělý, tak to je skvělý. Takže prostě kluci budou mít dneska o jednu výzvu navíc, protože to musí zvládnout bez své frontmanky. Můžete prosím vás, borci, tak nějak specifikovat to, co hraje vaše kapela, aniž byste použili škatulku Indie Alternative? No, něco mezi Arctic Monkeys a Karlem Gottem. OK, takže jestli chcete Arctic Monkeys a Karla Gotta v jednom na letních festivalech, tak můžete hlasovat už teď na webu Čistého festivalu www.čistýfestival.cz. Ale já věřím, že si počkáte na naše dvě výzvy. OK, tak to otočíme a dáme výzvu divákům. Co když vám diváci v hlasování o hraní v prime timeu na Rock for People dají nejvíce hlasů, budete schopni zahrát v nějakém kostýmu, třeba v růžové opici? Samozřejmě, tak já v tom klipu stejně v té opici už jsem. Tak ale máme jenom jednu teda. Stačí jenom jedna. Jo. OK, za nás dobrý. Ještě předtím, než se k tomu ale dostaneme, musíte zvládnout naši první výzvu. A ta bude spočívat v tom, že budete muset recyklovat píseň Gummy Bear do úplně jiného hudebního žánru. Zvládneme to? Jasně. Diváci od minulého dílu hlasovali o tom, jestli vás chtějí slyšet jako mysliveckou kapelu nebo jako garážový punk. Tak se pojďme podívat, co vám vybrali. 3, 2, 1. Možná, že diváci Red TV tušili, že dneska nedorazí zpěvačka Flashboy ani kytarista, protože jste vybrali garážový punk a ono ve vší úctě ke garážovému punku, ono se tam toho dost ztratí, no takže to možná ani nevadí. Kluci, pojďme si ještě pustit originální verzi písničky. I ate a head of gummy bear, I'm sorry, such a mistake. I will do you ever makeup for your eyes. Such a mistake. I wanna get lost with you. Flashboy jako pankáči a jejich první recyklovaná výzva. Tohle bylo skvělý. Já si myslím, že byste mohli zvážit novou kapelu, když budete hrát takhle ve třech. Jak jste se v tom cítili? Moc komerčně, příště to musíme zahrát ještě méně komerčně. Jo, trošku více mainstreamek. Slyšel vás zbytek Sex Pistols a vybrali si vás jako předkapelu na jejich turné. No a vy jim chcete udělat radost a v tom spočívá druhá výzva. Přetextujete jednu sloku a refrén jejich písně Anarchy in the UK a máte na to pouze jednu minutu. Pojďte na to, začínáme 3, 2, 1, teď! 3, 2, 1.
tak. Smích. No mě by zajímalo, jak by tahle výzva šla tobě. Takže napiš do komentáře pod video svou verzi, alespoň jedné sloky a referénu písně Anarchy in the UK od kapely Sex Pistols a my tu nejlepší verzi oceníme návštěvou scény Red Stage na Karlsova Ostrava, Sázava Festu nebo Rock for People v doprovodu tady kapely Flashboy. No a výherce vyhlásíme už v dalším díle v úterý, takže nezapomeň odebírat Red TV, ať ti nic neunikne. Takže Flashboy dopisují poslední slovíčka svého textu. Jenom pro příklad první dva verše. Rád chlastám slivovici, znám je už i na radnici. Takže já se ani nebudu ptát, jak jim to jde. Prostě je to vynikající. A borci, dáme to živě, můžem? Ty dvě slovíci. Jdeme na to. Uvidíme. Jdeme na to? Takže živě, Flashboy. Hele, a ten... Hudebním objevem musíš pro ně hlasovat už teď na webu Čistého festivalu. A v úterý poledne už dorazí další kapela, zpěvačka Paja May. A o tom, jaký žánr bude recyklovat, můžeš rozhodnout taky pouze jedním kliknutím tady na displeji. Klikni a hlasuj do pondělní půlnoci, jestli chceš, aby Paja May hrála rap battle nebo táborákový folk. Jedno kliknutí a podoba dalšího dílu je v tvých rukou. A do té doby přijď odpady a recykluj objevy. Tak.